moudrost stáří a dravost mládí. Stále víc si uvědomuji, jak zranitelní jsou starší lidé, kteří mají někdy pocit, že jsou zbyteční, jejich okolí je nechápe a nikdo o ně nestojí. Přitom jsou to v mnoha případech doslova chodící studnice vědomostí, o něž se předchozí generace opírali a z jejich moudrosti čerpali. Vždyť životem protřelí kmetové řídili v antickém Řecku nebo Římě státní instituce a byli váženými občany. A dnes? Leckdy jsme svědky výsměchu a podceňování. V horším případě trestání za to, že mají seniori odlišný názor na chod věcí, jež bezprostředně ovlivňují jejich životy i jejich potomků. Jak už jsem zmínil několikrát, vyrostl jsem v domácnosti s babičkou a prababičkou a nedám na ně dopustit. Můj život ovlivnili v dobrém slova smyslu a možná i díky nim jsem tam, kde jsem dnes. Určitě se ale tyto dobré ženy přičinily o to, že se dokážu na starší generaci naladit a vnímat její bezmoc nad tím, že ji nikdo neslyší nebo nechce slyšet, přestože se současný vývoj řítí z jejího pohledu do slepé uličky anebo přímo do propasti, zatímco je škodolibě vyzývána, aby předala kormidlo mladší generaci. Stačí si připomenout výzvu dvou našich mladých herců, přemluv dětka, přemluv bábu, a vcítit se do pocitů těch, kteří jsou označeni tímto neuctivým cejchem, ačkoliv vytvořili většinu našeho národního bohatství, z něhož dnes mladí mohou žít. Aby to ale mohlo fungovat i do budoucna, je potřeba jeden druhému naslouchat a umět spojit dravost mládí s moudrostí stáří. To je i důvod, proč jsem zvolil tento komentář, k němuž připojuji netradičně text úhledně napsaného dopisu, který přišel do redakce poštou v obálce tak, jako kdysi, a vyjadřuje současně zmar i naději jedné naší čtenářky. Je vodítkem k tomu, jak se asi starší generace v této době cítí, a zároveň důvodem, abychom se nad tímto generačním tématem vážně zamysleli. Vážení manželé Zahrádkovi, zdravím vás a děkuji vám za nejlepší časopis, který u nás vychází. Máte v něm odvahu použít informace, které nám nikdo neřekne, co nám naši moci páni tají. Časopis beru už několik let a jsem z něj nadšená. V den, kdy přijde, nedělám nic. Jen pročítám články, během dne mám hotovo a tak se opakovaně probírám časopisem a nemůžu se dočkat dalšího vydání. Časopis je jako droga pro toho, kdo touží po pravdě a poznání. Nevlastním žádné vymoženosti jako internet, nezajímá mě to, můj internet jste vy. Před léty jsem zrušila i televizi, je to zloděj času. Mám ráda knihy a když se člověk podívá do kteréhokoliv století nazpět, lidstvo je nepoučitelné. Pokud bychom znali historii, přesněji, pokud by ji znali naši vládcové, měli bychom méně problémů. Už v 9. století nás okrádali Germáni, vraždili, našeho knížete Rostislava oslepili. A tyto a podobné události ze strany západu nás provázejí celá staletí. Pamatuji si ještě lidi, kteří se vrátili z koncentráku. Měla jsem souseda, který ty hrůzy přežil, když vyhrnul rukávy a nohavice, měl ruce a nohy polámané, znetvořené po mučení, že přežil, byl zázrak.
Vězni ho ukryli a z toho mála, co dostávali, se s ním dělili. Neměli víc než kousek chleba a řepnou polévku. Měla jsem také učitele, který prožil roky v koncentračním táboru Mauthausen a ten při vyučování místo fyziky vyprávěl o životě v lágru. Tohle by měli mladí znát, aby se zpamatovali a místo západního pozlátka začali brát na vědomí skutečné hodnoty. K tomu navíc nevýchova dětí, vzor západu. Je šílené, co si dnes žáci k učiteli dovolí. Učit se nechtějí, všechno si najdou, takže neumí pořádně mluvit, psát, nic. Je to ztracená generace. Tenhle svět se mi nelíbí. Říká se, že chceš-li změnit svět, začni u sebe, ale tohle se netýká nás starších. My máme za sebou těžký, poválečný život, kdy ani na chleba nebylo a bylo nás doma 5 dětí. Dnes nás valná část mladých vede do záhuby tím, co volí, neboť mají naprogramované mozky. To jsou ty technologie. Je to s nimi jako s ohněm. Dobrý sluha, zlý pán. Ale váš časopis je naděje. Dává víru v lepší časy. Jen by to nemělo trvat příliš dlouho. Tak jsem se rozepsala, myšlenky si vyšly na procházku. Loučím se a přeji vám i časopisu vše dobré a hodně zdraví do dalších pohnutých časů. Marie Kohoutová, Brno. Citát na závěr. Blbé není stáří, ale ty blbé keci těch druhých o něm. Český herec Miloš Kopecký.